Samozřejmě také dvě rozpady, v té první bude na jedničce Daniel Gek, Kometa Brno Bčko, na dvojce Miroslav Knedla, Zlín, trojka Jan Bruna, České Budějovice, čtyřka Dominik Pohal, Lokomotiva Beroun, pětka Tomáš Prantl, Slavia Reš, Plzeň Bčko, šestka Martin Čihák, Krokodýl Brno, sedmička Milan Musil, Blansko a osmička Petr Brtra, KPS Ostrava B. Tady v této první rozplavbě uvidíme souboj dvou závodníků, kteří byli nejrychlejší v semifinále. Martin Čihák z Krokodýlu Brno, ten zapadal čas 59.83 a Miroslav Knedla ze Zlína 1.00.85. To byli tedy dva nejrychlejší závodníci v tom semifinále. Z postupujících družstev do semifinále samozřejmě. Martin Čihák 59.83, Miroslav Knedla 1.00.85. A zdá se, že to bude znovu souboj těchto dvou závodníků. S drobným odstupem Martin Čihák, který vítězí za 1.01.22, Miroslav Knedla 1.01.32 a dobré body Petra Brtry z Ostravy 1.04.30, třetí místo zatím v této rozpravbě. Tady je to potvrzeno i s celkovým pořadím v této rozpravbě. Ve druhé rozplavbě tam bude na jedničce Michal Uhlík z Komety Brno Bčko, na dvojce Adam Jiříkovský ze Zlína, na trojce Tomáš Rubáček z Českých Budějovic, na čtyřce Lukáš Uxa Beroun, pětka Martin Růžička Slavia Reš Plzeň, šestka Rudolf Pěršala, Krokodýl Brno, sedmička Milan Kučera Blansko a osmička Urban Porubec, KPS Ostrava B. Uvidíme, jak to bude vypadat ve druhé rozplavbě mužů. V té první tam to byly časy kolem 1.01. Nebyl tam nikdo pod minutu, nepodařilo se to ani Martinu Čihákovi z Krokodýlu Brno, který v semifinále zaplaval 59.83. Ale dneska ten čas byl pomalejší. Teď je ta rozplavba velice vyrovnaná. Dráha 3, 5, 7, 8. A možná to bude sedmička nebo osmička, anebo pětka. Zdá se, že to budou body pro Plzeň, je tomu tak, Martin Růžička 1.04.20, Milan Kučera 1.04.62, Urban Porubec 1.04.85 a tady už máte